Dobrý den, vážené dámy a pánové. Dnes bych vám chtěl představit vynikajícího českého a bohužel opomíjeného malíře Františka Votrubu. František Votruba se narodil 20. února v roce 1895. Studoval na umělecko-průmyslové škole u profesora Karla. Byl to velmi žádaný a velmi ceněný autor, zvláště jako portrétista. My vidíme před sebou jeden z jeho nejkrásnějších portrétů. Je to žena, cikánka, do které byl František Votruba zamilovaný. František Votruba tuto ženu maloval mnohokrát v různých variantách. Dámy a pánové, podívejte se na opravdu vynikající portrét této mladé ženy, která byla údajně jeho milenkou. Díla Františka Votruby jsou opravdu mimořádná. Neustále stoupají na ceně a jsou na našem trhu poměrně vzácná. Mohu je vřele doporučit jako opravdu výbornou investici do umění. Autor bohužel neměl šťastný osud, trpěl psychickými problémy, které vyvrcholily někdy v 50. letech, že opuštěný a zhrzený autor ukončil svůj život jedné z propastí v Bělých Karpatech na Slovensku. Do dneška není pohřben ani nemá hrob. Dámy a pánové, podívejte se znovu na mistrně zvládnutý portrét slavného českého výtvarníka Františka Votruby. Milan Sulej.